Dobře. Jde po psech a po psech, no. Zatím je to takové náročnější, ale zase účely a proč to dělám, je ten, aby si zvykl, protože to byl pes, který ve vzruchu, nebo i ve vzruchu vlastně napadal jiné psy. No a teďka je účel, ať si postupně zvykne na to, že se bude věnovat hen figurantovi a ne sousednímu psovi. Taky tam hrozí přenesená agresivita, tak proto na něho šahám průběžně a tak, což teďka dost dobře nejde, proto točím sám. Olinko, Oli!